Čau lidi, zdraví vás Tomík.cz a vítám vás u mého dalšího videa z Nargonova a Kapsyho serveru. Posledně jsem říkal, že bych rád nějak zautomatizoval sbírání sticky rezinu z těchhletěch rubber tree bloků, které jsem vypreparoval pomocí gravity guny z rubber tree stromů, protože se tam generují u každého stromu maximálně tři tyhle ty bloky, na kterém je ten sticky resin a na nich se to potom jakoby obnovuje. A vyřešil jsem to částečně pomocí želvičky. Bohužel tady není želva, která, nebo nejsou tady ty rozšíření pro computer craft, ve kterém byla přímo želva s tritepem. Takže jsem to musel vyřešit tak, že ta želva má tritep v inventáři a potom pomocí funkce place jakoby klikne tím tritepem z inventáře na ten stromek nebo respektive na ten blok. Zásobu tritepu tady mám v téhleté truhle, ze které si vždycky ta želva ty tritepy doplňuje. A to, co jakoby obere, tak to jí neskočí do inventáře, ale spadne to na zem, takže kvůli tomu tady mám tenhle ten vacuum hopper, který je připojený na tuhle tu sběrnou čestku, která je propojená komplet s MIčkem. Tak já tu spustím ten program. Vypadá to asi takhle, ale je tady jeden problém a to je ten, že se to musí všechno dobře načasovat. Protože ta želva nepozná, jestli ten stick resin už se tam obnovil nebo ještě ne. A pokud má nastavený nějaký krátký cyklus a nestihnou se doobnovit všechny ty sticky reziny, tak klikne potom po druhé jakoby tím tritepem na to prázdné místo. Sice z toho vypadnou sticky reziny, ale potom už se to místo většinou zničí. Takže měl jsem tady nastavený 20-minutový interval, že co 20 minut to takhle se sbírá, ale během těch 20 minut se to nestihlo všechno obnovit. Takže jsem musel nastavit teďka na zkoušku 30 minut, uvidíme, jak to půjde z dlouhodobějšího hlediska, ale není to úplně optimální sběr sticky rezinu. Jinak tohleto mám propojené potom dolů do sklepa. To vám ještě ukážu, jakým způsobem ty tritepy kraftím. Mám tady hozený recept, ten mám daný tady v té hlavní assembler chamber a tady už jsem jenom nastavil, že má exportovat tritepy do, počkej, já to tady odkopu, ať je to tu vidět, do téhleté item duct pipy. A v podstatě posílá ty tritepy do té čestky. Mám to tak docela blbě ještě vyřešené, protože posílá ty tritepy úplně pořád. Takže se to zastaví jenom, když se ta trubka ucpe. A nevím, jestli to ještě budu řešit nějak dál. Funguje to nějak, to nelaguje server, ale není to úplně ideální v tom, že se tady ta trubka těma tritepama ucpává a potom až v průběhu času, kdy ta želva si je odebere, tak se to zase odecpe a stejně pak se zase zacpe, protože se tam navyrábí další tritepy, ale v podstatě tou trubkou neteče nic jiného, takže je to docela jedno. A tím bych tak nějak navázal na tohleto kraftění v Applied Energetics. Potřebujete k tomu tuhletu multiblock strukturu. Já se teďka možná změním na netopíra, nebo ne. Ne, já to tady jenom takhle částečně odkopu. A
ukážu vám. Au, no, tak teď jsem si tady vyházel všechny ty recepty a myslím, že ty, co se mi nevlezly do inventáře, tak vycucnul. No, tak jsou tady. Počkat, mám tu nějakou čestku. Mám tady safe, nahážu je prozatím do safeu. To mě tak nějak nenapadlo, že mi vypadnou ty moduly. Nebo moduly, ty šablony. Jo. Tak a v podstatě je to složené z těchto bloků, které jsou jako kdyby podél hran. To jsou Assembler Containment Wall a tvoří takovou kostru té kostky. A myslím, že 4x4x4 je minimální rozměr, ale potom do jakékoliv z těch stran to můžete dále rozšiřovat. To je prostě ten základ, ta kostra. A potom ty stěny, které jsou jako kdyby na stěnách té kostky, tak ty jsou tvořeny z ME Heat Vent, což jsou jako kdyby takové odvětrávací šachty. A uvnitř té kostky jsou ME Crafting CPU a ME Pattern Provider. A ty CPU se starají o samotný crafting. A tady tyhle ty pattern providery se starají o uložení těch šablon, těch receptů, které si tam potom nahážete. Takže v podstatě tu strukturu asi vidíte, i když ne úplně dokonalá, ale jak říkám, tady tyhle ty bloky tvoří kostru, tady tyhle ty tvoří stěny, kostky a uvnitř té kostky jsou tyhle ty crafting CPU a pattern providery. Tak já si podívám, jestli jsem tady sezbíral všechny ty bloky, které jsem rozbil, a je to tak, takže to, jak je to uspořádané vevnitř, ty CPU a ty pattern providery. Aha, to jsem tady dal zrovna špatně. Tohle to přijde až na ten okraj. Nebo na tu stěnu. Tak, jakmile to dostavíte, tak vám to udělá tuhletu multiblock strukturu a tady dovnitř se dávají šablony s receptama. Ty, které mi tady vypadly, takže já je tam naláduju zpátky. Tak, pěkně. A v podstatě podle počtu těch, jak se teďka ten blok jmenoval, prostě ty bloky, do kterých se ukládají tyhle ty šablony, tak tady máte i počet stránek. Každý ten blok, který je uvnitř, já je tam mám 4, tak vám dá jednu stránku, do které si můžete ukládat recepty nebo ty šablony. Takže nahážu je tady zpátky. A ty CPU, ty se starají o rychlost toho samotného craftingu potom. Nebo v podstatě udávají, i kolik věcí můžete craftit najednou. No, já mám takový pocit, že to ale není všechno. Takže něco mi možná nasál ten hopper. Tak ne, tak asi je to všechno. Nevím. Každopádně k tomu, abyste mohli dělat tyhle ty šablony, potřebujete pattern encoder a do něho si dát ME blank patterny, což jsou ty předlohy, a teďka, když budete chtít si udělat nějaký nový recept, tak buď to si ho můžete vzít z NI. Tu.
Tak dáme třeba obyčejný piston. Tady na to takhle kliknem. A to je jakoby ten recept a když tady dáte encode, tak ten recept se uloží do té šablony, kterou potom můžete šoupnout sem a potom jednoduše z MI terminálu můžete kraftit, aniž byste znali recept. Jenom prostě kliknete, kolik chcete vykraftit kusů a ono se to vykraftí. A to je jedno použití těchto šablon. Další použití je takové, že ty šablony dáte do MI interfejsu. Třeba takhle. A v podstatě z toho MI interfejsu to jde do nějakého zařízení. Takže mám tady Apple verze Coal a já vám ukážu ten recept, jak se dělá, protože tam je to malinko jiné. A když tady šoupnu tu předlohu, tak tady si určíte, že dovnitř má jít jedno uhlí a ven z toho půjde pulverizovaný kol. Obě dvě ty věci si tady musíte nacvaknout. Když vyrobíte tu šablonu, tak ji šoupnete do toho MI interfejsu. A teď se změním na netopíra. A v podstatě v MI terminálu se vám potom objeví recept, že přímo budete moct kraftit ty věci, aniž byste museli běhat třeba k tomu pulverizeru. Ještě tady mám jeden daný k té peci. A tady tohle, co tady mám postavené, tak jsou v podstatě pece a pulverizéry na zpracování zrovna natěženého materiálu. Vidíte, že tady mám všechny ORčka, takže nejdřív se je to jakoby pošle do těchto pulverizérů, ty to vypečou. A tady takhle ve spodu mám item duct, do kterého to potom jde a v podstatě ze všech těchto mašin je to posílané zase do té sběrné čestky na MIčko. A v podstatě tady se vypulverizuje nějaká věc, pošle se to do čestky a tam se zjistí, že do toho MIčka přišly nějaké dusty a tady ten export bus to zjistí a začne je posílat do těchto pecí. A jakmile se to vypeče, tak zase to jde do té sběrné čestky, uloží se to do MI systému a ten si potom ty ingoty rozesílá tady do těchto deep storage. A jak vidíte, tak přidal jsem si tady další deep storage na ingoty, protože nějak se mi nechce kraftit další disky, když to není úplně nutné, takže takové ty věci, kterých je opravdu hodně. Tak na to jsem si udělal deep storage a ještě vám ukážu ty věci, které se dají kraftit. Tady tímhletím si můžete přepínat mezi věcma, které máte uložené, mezi těma, co se dají vykraftit, anebo si můžete přepnout jenom na věci, které se dají kraftit. A třeba... Ale přece jenom mi tam něco zmizlo. A to teda nevím kam, protože vím, že jsem tam měl MI interface a ten mi tady zmizel. Sakra. Počkej, já si to tady přepnu. A zkusím se podívat, jestli se mi fakt neuložily ty šablony semhle. Počkat, tak ještě takhle pattern. No, tak jsem tam asi přišel o pár receptů, ale nevadí, pak si to dokraftím znova. I když vlastně ono to může, ten hopper není napojený
na žádnou pipu, takže teoreticky to zůstalo v něm. No jasný. Zůstalo to tady v něm. Tak dobrý, doplníme je tady. A jo, to už je všechno. Je třeba příjemné udělat si tyhle ty věci na takové šílenosti, co se kraftí složitěji a potřebujete jí hodně. Jako je třeba ten MI interface a potom v podstatě vám stačí tady si vybrat, že chcete kliknete na ten MI interface, ono se vás to zeptá, kolik jich chcete, dáte begin a tady v tomhletom MI Crafting monitoru vám to ukazuje aktuální průběh. Takže teď v podstatě se asi poslal na vypečení tenhle ten basic procesor a jakmile se vypeče, tak se to zkompletuje a když si to přepneme zase na tuhletu nabídku, tak vidíte, že tady mám MI interface, který můžu použít, který se mi automaticky vycraftil. Takže to je taková jedna ze super věcí, kterou jsem vám tady chtěl ukázat. Tady tohleto s tím item deckem mě tak nějak napadlo, protože spousta lidí dává pod každou tu mašinu MI Import Bus. A ty jsou strašně drahé na výrobu, přitom to takhle stačí napojit na item duct a čestku, která vám vede nahoru, kde je jeden import bus. A takhle elegantně to všechno můžete posílat zpátky do toho MI systému, aniž by tam musel být přímo MI import bus, nebo u každé té mašiny. No. Tady už jsem začal trošku s Industrial Craftem a udělal jsem si tady dva geotermál generátory. Zase se přepnu na netopíra, ať se tady vlezu. A tady jsem si hodil MFEčko, což už je nabité. Tady mám transformátor, protože MFEčko dává 512 EUček a to je strašně moc, což by tyhle ty obyčejné zařízení odpálilo. A tak mám tady transformátor, který to přivádí na 128 a 128 pouštím do těchhletěch metal formerů, protože mám tady na ně vyrobený transformer upgrade a 5 těchhletěch upgradeů. A je to proto, že ty metal formery jedou ve výchozím stavu strašně pomalu. A když se tam dají jenom upgradey, tak oni sami o sobě mají docela velký odběr. Když se podíváte, jak to, že má tenhle ten 512 a tenhle ten no, maximální 128. Přitom počet upgradeů je tu stejný. To je divný. No, každopádně, když se podíváte do NEI, tak třeba elektrická pec má maximální odběr 3 EU lomeno T. Nebo takhle, maximální příkon je tam 32 EU lomeno T, ale ten stálý příkon, co tam je, tak je 3 EUčka. Ale když se podíváme na ten metal former, tak ten má sám o sobě, teď ho tu nevidím a nechci to tady přepisovat. Počkat tohle, ne. Kompresor, cunning machine miner, pumpa. No tak.
Tady, Metal Former. Tak ten nemá 3 EU lomeno T, ale má 10 EU lomeno T v základu. A když se podíváte na ty upgradey, tak když tam dáte upgrade, tak vám zvýší spotřebu o 160% a zvýší rychlost té výroby o 70%. Takže když o 160% zvýšíte těch 20 EU lomeno T, tak už to začne žrát víc než 32 EU lomeno T, co by mi lezlo z tohohle toho transformátoru. Takže jsem to nechal na těch 128, aby to ty upgradey uživilo. A tady u těchto těch věcí, jako je macerátor, tak to zvládne 5 upgradeů, aniž by tam člověk musel zvyšovat nějak to napětí nebo pouštět vyšší napětí. A jelikož ty kabely tady mám takhle hodně u sebe, tak jsem je musel obarvit a k tomu se používají, mám to tu ještě otevřené, výborně. A tady tyhle ty válečky vyrábí se ze 3 vln a 2 ironových ingotů. A když tenhle ten váleček zkombinujete s jakoukoliv barvou, tak se vám vyrobí takový barvící váleček, kterým kliknete na ten kabel a pak se to propojí. Je tady taková věc, tady tohle to je nabarvené na šedo, ono to moc nejde vidět, ale oproti těm neobarveným si myslím, že tady ten rozdíl vidět je. A chová se to potom tak, že když jsou vedle sebe dva obarvené kabely, tak se mezi sebou nepropojí, ale obarvený kabel a neobarvený kabel se propojí. Takže tady už to potom obarvené nemám, protože to není potřeba. A v podstatě tady z těchto dvou generátorů mi to jde do toho MFEčka. A můžu tady použít na těch vstupech kabely, které dovedou, nebo ty koprové kabely, které dovedou přenášet 128 EU lomeno T, i když to jde do MFEčka, které potom dává 512. Protože z každého toho generátoru dostávám 20 EU lomeno T, takže v pohodě to nepřekročí limit tohohle kabelu a můžu to pomocí něho spát do toho MFEčka. Tady už mám přímo na něho napojený ten transformátor, který mi těch 512 transformuje na 128, což už taky můžu dávat do toho copper cable, protože má limit 128 EU lomeno T a můžu to pomocí něho prostě přivádět tady do těch zařízení. Teď se koukám, jestli by to nešlo vyřešit ještě trošku jinak, protože mám pocit, teď si nejsem jistý, jestli na čtvrtém bloku nebo až na tom pátém se už ztrácí nějaké napětí. Ale to je jedno. Stejně ty kabely potom tady předělám na ty glass kabely z diamantu. Sice jsou trošku náročnější na výrobu, ale zas není jich potřeba až tak moc tady a myslím si, že s tím nebude žádný problém. No. Jinak ještě u těch MI zařízení je ta výhoda, že když mám takhle v řadě vedle sebe propojené věci, tak stačí propojit pomocí MI kablu s tím celým mojím systémem jenom tu první a když jsou položené vedle sebe, tak automaticky už spolu komunikují, nemusí se propojovat všechny kabelem. Tak a to by bylo asi k tomuhle systému. Pokud něco nebude jasné, nebo pokud budete mít k tomu nějaké otázky, tak se klidně ptejte. Tady třeba do těch metalformerů posílám, nebo mám tady tyhle ty recepty, kdy z ingotu mi to dělá platy a ten je nastavený do tohohle režimu, rolling, a pak je druhý
režim extruding a ten umí vyrábět z ingotů kabely. Takže tady v tom MI interfejsu mám recepty na kabely. A tohle to jsem jenom zapomněl vrátit ještě tady. To je ten cable s rabrem. No. Takže tak, to by bylo k tomuhle. K těmhle těm novinkám, co tady mám. A ještě mrknem do tam craftové místnosti, kde se mi podařilo vyřešit ten problém, co jsem posledně měl. A nebylo to kvůli té prázdné lahvi tady v rohu, ale bylo to jednoduše proto, že tady jako kdyby do téhle té horní řady už nedošáhl ten jeho dosah toho golema. Takže celou tu horní řadu ignoroval, takže jsem to protáhl kousek víc tady do strany a už mi to všechno hezky pěkně plní. A co bych tak ještě řekl? Funguje to teda přesně tak, jak jsem chtěl. Nejdřív naplní tyhle ty obyčejné worded jary a jakmile v nich není místo, tak to začne nosit do těchhletěch void jarů. A jakmile v nich není místo, tak je to jedno, nosí to tam pořád, ale ten nadbytek té esence jde prostě do voidu. Ztratí se a nějak to nezasekne toho golema, protože tím, že to vylije do toho jaru, tak si uvolní tu skleničku a může zase pěkně nosit další esence. Ještě si tady udělám asi systém, že když budu vědět, že mám všechny tyhle ty jary plné, tak to přepnu, aby mi to posílalo do tohohle kabinetu. Abych si mohl sbírat ještě bokem ty fazolky, protože dají se používat i na kraftění receptů v Crucible. Že místo věcí tam nahážete přesný počet fazolek, těch aspektů, co tam potřebujete dostat. A můžete vyrábět věci i z těch fazolek. Takže to tam ještě upravím. A v podstatě asi pro dnešek už by to bylo všechno. Pokud vám přišlo, nebo pokud jste něčemu nerozuměli, tak se nebojte zeptat. Ještě tady mám jeden export bus, pomocí kterého posílám tady do extraktoru ten sticky resin a rubberwood. Teď tady asi žádný u sebe nemám. Ale v podstatě, když do MI systému přijde nějaký sticky resin, tak tady ten export bus to zjistí a pošle ho do extraktoru. A ten extraktor zase je napojený na tu item duct trubku a ten zpracovaný materiál, čili guma, jde do téhle té sběrné ender chestky a ta je propojená s tímhletím import busem a prostě ty zpracované věci hodí zase zpátky do tohohle MI systému. Takže to mám všechno tady pěkně takhle pohromadě. A ještě vlastně jednu věc jsem vám chtěl ukázat. A to je, já doufám, že mě tady nic nezabije. To je takové univerzální využití tady tohohle bočního pole. Když teďka nevím, jak to, že ten vakuum hopper nenasál tenhle ten sugarcane. Možná jenom nějak blbě spadnul. Ale je to opravdu takové univerzální políčko tady, protože dá se tu vysadit cokoliv. Nebo teďka jsem si tady dal ty sugarcany a i když je tady mám jenom dva. Další pálno holení. I když je mám tady jenom dva, tak za den, nebo tak nějak. Když se podíváme, tak se mi povedlo takhle vyrobit 3000 sugarcanů jenom z těch dvou. Tím, že je tady, a tebe jsem si nevšiml. Tak pojď.
Tím, že tady je ta Lamp of Grow, tak opravdu rostou rychle a i jenom z těchto dvou se dá udělat solidní zásoba. Jo, tady se to trošku baglo. Vakuum Hopper neví, jakým způsobem si poradit s tím Rotten Fleshem. No nic, necháme ho, až se potom despawne. A každopádně ještě další takový nápad, jak získat nějakou zásobu toho rubberu, tak jsem přemýšlel, že bych na nějakou dobu nechal jet tuhletu tree farmu z rubber tree a myslím si, že tam se toho nazbírá potom taky docela dost. Jednak i té gumy, protože tu gumu sklízí zároveň s listama, takže ty jako kdyby oka s tím sticky resinem sklízí ještě předtím, než ten strom poseká a potom z toho samotného dřeva, když to protáhnu kompresorem, tak té gumy bude taky docela dost. A myslím, že dřeva mám v téhle té chvíli nějakých 200 tisíc, což mi bohatě stačí a charcoal, který mi to produkuje, tak toho mám 400 tisíc, takže dostatečnou zásobu na to, aby třeba den to mohlo jet jenom stromy na rubber. Tak jo, tohle už bude teda opravdu všechno. Ještě tady vidím tu mana bean farmu a to jo, creeper. A všiml jsem si, že tyhle ty čtyři větráky tady bohatě stačí, aby se ty fazolky nezasekávaly, takže ty mi to tady vyřešili a tím pádem už nemám tady žádný problém s tím, že by se mi zasekával golem, s tím, že nemůže na nějakou fazolku dosáhnout. Počkat, co je tohleto? Začím se tu. No tak to mi říkej, jak se fazolka dostala až sem. To je divný. No, tak vidím, že úplně dokonalé to není. Ještě nějakým způsobem to budu muset pořešit. No, nic, nad tím už si popřemýšlím potom sám. Ještě tady na závěr zabiju creepera. A rozloučím se s váma. Pokud se vám video líbilo, tak klasicky nezapomeňte dát like. Určitě mi to udělá radost. Pokud nemáte odběr, tak mě odebírejte. Ještě tady ukážu, trošku jsem si tady zdokonalil tu hlavní místnost. Upravil jsem si postel, dal jsem si tady trofeje, kterých mám z té spodní motrapky tři prdele. Takže aspoň tak trošku designově to tady vypadá. Tak jo, opravdu všechno, děkuju za pozornost a přeju pěkný den. Čau.